Tak, jsou tady kluci z SB Corporation, který mají, já jsem mám řekl na svědomí, ale já to řeknu, protože to je celý, který mají na svědomí úžasný projekt zpracování knihy Drsný spasitel, její převedení do filmové podoby. Přestávám kecat, užijte si to, kluci, je to vaše. Ale naštěstí jsme objevili postapokalyptický festival Junktown, který asi někdo z vás určitě zná, slyšeli jste o něm. Tam jsme přijeli na ten úplně první ročník a tam prostě jsme viděli najednou stovky lidí v těch postapo kostýmech, který byly úplně perfektní a který my bychom vlastní silou nikdy prostě nedokázali sestavit a hlavně ne v takovém množství. A hlavně byly strašně rozmanitý a ta rozmanitost to bylo právě to, že každý člověk si udělal svůj a ten svět potom dejchal a žil. Takže jsme to udělali tak, že jsme uspořádali casting v Jihlavě, kam přijížděli ty lidi a další lidi nám posílali po mailu svoje fotky v kostýmech a my jsme si vybírali ty, které prostě se nám nejvíc líbily do toho příběhu. A jelikož nebylo do stavebního materiálu, tak to bylo tak, že se natočila jedna scéna a zatímco se točila další, tak tady ta se rozebírala a stavila se zase za náma jedna scéna, takže to bylo šílenýho lítání, šílená organizace, což zajišťoval Bobby, což je spolu organizátor Junktownu a nechápu prostě, jak to všechno stíhal a že prostě jste mu řekli, Bobby, já bych potřeboval tady tržnici. Tak za 10 minut, pak někam odběh, nebylo o něm slyšet a stála tam tržnice. Nevím, kdy to postavili, nevím prostě jak, ale je to genius. Film je z 96% natočený a je to všechno už o té postprodukci, o té práci za počítačem, o tom dělání těch animovaných škorpionů a těchto věcí. A to je boj prostě na dlouhý lokte pro dva lidi. Tohle jsou tři stěžejní pilíře toho, proč ten film vznikl. První je Junktown, druhý to je Bobby, který pod přezdívkou Psychosnest se právě zaměřuje na tu post-apo tématiku, že dělá různý Devastace. Záleží, jak to pojmeš. A třetí věc, to jsou kováři z Písku. To byli tři kluci, kteří tam s náma byli celý měsíc a obstarávali úplně všechno, na co my jsme neměli čas, že prostě postavili si tam vlastní kovárnu. Za 5 dní tam už odlejvali hliník a začali vyrábět nástroje. A za 2 týdny už dělali cokoliv, takže my jsme za nimi přišli, ale potřebujeme 3 sekery. Není problém, začal rozploukat, za 3 hodiny byly 3 sekery. To je absolutně neskutečný. Ta maska pro tu hlavní hrdinu trvala výroba každý den asi 4,5 hodiny, takže museli stávat třeba v 5 ráno, aby se v 10:30 mohlo točit, pak se vlastně do večera točilo. To bylo jako masakr. Mimo to dělal ještě jakoby mutanty z mutantní vesnice, pak dělal i záběry různých vnitřností, dělal krev, když jsme potřebovali. A byl tam s náma vlastně taky od začátku do konce, takže když bylo nějakých 40 natáčecích dnů, protože ono se točilo v listopadu 2015 a pak se točilo ještě asi 10 dní dotáčky v listopadu 2016. My jsme vždycky museli čekat na listopad kvůli počasí, protože v létě se úplně točit postapo nedá, protože všechno rozkvětlí a všechno vypadá strašně pěkně a vy potřebujete takový ty hnusný sesklý stromy. Bláto a humus. Máte natočený ten materiál, ale ve spoustě těch záběrů ještě prostě něco chybí. Tam teďka příklad. On měl Aleš na jednom boku takovou tu zátku, přes kterou neviděl. Kterou měl ve všech záběrech, kde mluví, kde měl jakoukoliv hereckou akci, že pak přijde na řadu nějaká bojová scéna. A vy zjistíte, že ten člověk, který když si zakryje jedno oko, tak ztratí absolutně prostorový vnímání. Že neví, jak daleko mlátí a nemůžete proti němu poslat nějakýho člověka, když má v ruce prostě meč. To nejde. Že si to musel na ty bojové scény vyndávat, natočilo se to celý bez toho a pak se to prostě frame po frameu musí trackovat to zátka zase do toho oka. Další věc sama o sobě to je CGI. To vlastně nepracujete s materiálem, který vlastně máte natočený, ale to musíte vytvořit úplně nový prvky, nový elementy do těch samotných záběrů. Takže jsme vlastně natočili to Aleše, jak bojuje v bažinách proti ničemu a pak do těch záběrů vlastně vkládáte ty digitální štíry. Což je proces na strašně dlouhou dobu. Já jsem rád, že můj kamarád, co dělal 3D grafiku ještě když byl ve škole, Jakub Horák, tak nám vlastně vytvořil ten první model. Vytvořil texturu. Na nás teďka je vlastně, aby jsme ten model narigovali, což znamená, že vy máte vlastně ten model a musíte do něj vložit kosti. Vlastně, že tam jako nadefinujete, kde se ta ruka láme a uděláte to, že vlastně ten model přivedete k životu, že pak když s ním začnete hýbat, tak se hýbe tak, jak se má hýbat. A pak ten úplně nejvíc stěžejní bod je, že musíte ten model dostat do toho záběru tak, aby to tam prostě sedělo. Jak barevně, tak prostě hloubkou, ostrostí všim. Což je nejkomplikovanější, protože když tam ten model fyzicky není, tak to prostředí na ně pořád musí nějak reagovat. Takže když tam prostě proběhne blátem, tak vy musíte zase nagenerovat další různý stopy do bláta, který tam musíte vlastně dávat pod ty nohy. A je to vlastně strašně mravenčí práce, protože záběr, co natočíte, tak je vlastně plochý.
a vy potřebujete třeba, aby ten kraboš zaběhl za strom, tím pádem vy musíte to sami jak Photoshop. Vyříznete ten strom a dáte ho před toho kraba. A vlastně celý ten záběr potom přes motion tracking zase natrackujete znovu pohyb kamery a skládáte to jako skládačku do sebe. Poznáte to, fakt je to jako dokonalý. To je jako největší vynález, to jsme právě našli na YouTube právě přesně. To je zrovna bodačka do krku, jako. Ale snažíme se prostě držet podle té knižní předlohy s tím, že to jako hodně zjednodušujeme, ale nechceme úplně jakoby odbíhat jinudy. Teďka co je natočenýho materiálu, tak jsme na 2 hodinách, ale chci to dostat na 1.5 hodiny. Nechceme prostě, aby to bylo vyčerpávající a spíš jako budeme vyndavat, než že bychom jako tam nechávali všechno, protože nechceme prostě ty diváky unudit. Rozumím tomu teda dobře, že to je nachystaný na dvoudílný film, jako, že to znamená, že budete točit pak jakoby pokračování? Kde to pak bude jako ke slínutí, až to doděláte, jestli si budete užít nějaký festivaly, nebo ještě si plánujete, chtěli aby to se udělat, vrátili nějaký chtěli peníze. Chtěli bychom to udělat no, jako festivalový film, a když to nevezme žádný distributor, tak bychom stejně chtěli udělat autorský promítání po všech větších městech, že bychom vždycky udělali jednu premiéru v Praze, jednu premiéru v Brně, jednu premiéru v Jihlavě. A potom prostě podle odezvy, kdyby se nás někde třeba vyřvali, tak prostě budeme jezdit takhle. Bude to i takový osobnější, že tam přijedeme i s tím celým vlastně štábem, takže ty lidi se v tom kině i po tom filmu můžou ptát. Mm-hmm. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost. Děkujeme.